Takže potom se to tlačí někdo, Stefán. Tady Milano, to tlačí tak. No jak si dělá? Tak mu to jako na mě a vyjdu tam jasně jak výstav. Nebo když ho po zemi, víš? A počkej. Prosím, někdo neběží jako minule. Uhni! Udělá krok, uhni. Martine, musíš na stranu! Na stronky? A letíme. No, no. Jo, dobrý. Hezky. Já jsem tam vlezla. Dobrý, dobrý. Ježiši. Tak to bude rychlý. Ale posledně taky, jestli si pamatuješ. Přiblížila se to? Ono to, když to natáčí, tak už to nejde přiblížit. Dášo. Ale posledně Taky jim to takhle hodilo. Ale to letěl moc rychle přece. Ale za ní zvládli, že musí letět pomalej. Takže to máš Ty vole. Ježiši. Už si vyhrál play. Já už si jsem prostě ne. Hezky to letí. Na druhou stranu, kde by přestala. Čuva by se říct, Vypadá hezky, ale... Krásně to letí. Hezky, hezky.